Takže zdravím a vítejte u dalšího dílu Riddle School. Já vím, že jsem dlouho nepokračoval v týmhle mimochodem, jestli budete chtít vidět první díl a neviděl a abyste viděli, na co to navazuje, tak bude tady, ale já mám pocit, že tady to stejně moc nebude navazovat, protože to akorát má být jiný případ. Jdeme do toho. Tahle verze má být daleko propracovanější, takže uvidíme, co z tohohle vypadne. Wow. Takový myšlenkový problém mám taky, když jsem ve škole, kábo. A ne v hudebce. Hudebka má super náhodou. Byla nejlepší část mýho života. Já nikam nemůžu jít, dokud tady bude Mr. Bow, který se na mě bude dívat. Dobře, takže nejspíš typuju, že to budeme muset tady nějak vyřešit. Otázka jak? Potřebuji dolar? OK. Takže mám už 75 centů. Ještě jeden poslední tady někde bude. Jo, tady seš. Takže když mu dám jeden dolar, tak on mě dá píšťalku. Já to nějak nepoužívám, tu píšťalku. OK. Wait, what? Ho to tak vystrašilo, že jsem díky tomu mohl dostat se ven. Dobře, to jsem nečekal, že takhle bude fungovat, ale fajn. Co je tady tohle sakra? Tohle je Mr. Sleep. Už se nepohla pro jeden měsíc. To nevím, jestli je moc dobrý, jestli se nepohla jeden měsíc. Nebudu ti kecat. To je hrůza. Můžeme tady nahoru, tady nahoru? Ne, nemůžeme. Dobře. Klozet, co tady sakra děláš? Já nevím, co tam dělám, neptej se radši. Ještě nemůžu jít ven. Potřebuji tady klíče. Dobře. Půjdeme do band room, co to je? A jo, to bylo tam, kde jsme teďka právě byli, takže tam určitě nepůjdeme. A break for ducks, don't you? A jo, samozřejmě, tak se napínaj, kámo. Woman, čtečky, no. Jak to, že ne, kámo? Tak fajn. Tyhle dveře jsou zamčený. Mr. Green, men's room. Dobře. Někdo má tady toaletní papír. Kámo. Tyhle mi voda jsou super. Je mídlo z té vody, která jde ven. Aha, dobře, děkuji ti moc za informaci, ale to je asi úplně všechno, co tady bychom tohle měli dostat. Co tady bude dál? Mr. Green. Tohle je taky zamčeno. OK. A já chci cookie. Ježíš, zase. To si děláš, že mě prdel. Oh, můj bože, feed me. To je hrozný, Riddle School. Teacher's lunch. To tam nevím, jestli jsem... bych měl zrovna být. Tady to máte hodně romantický, ty jo. Co tady sakra děláš? Jo, jasný. Mám právo si tady koupit cookie. Jaká učitelka tě jsem poslala? Mr. Sleep. Už spala jeden měsíc. Kámo, jestli spíš jeden měsíc, tak já mám pocit, že to možná nebude spánek, možná to bude něco jiného. Ne. Co tady sakra děláš? OK. Dostal jsem povolení si koupit cookie. Mr. Bow, máš note? Nemáš. Aha. Takže budeme to muset tady někde sehnat. Takže zatím ale musíme, hlavně já musím někde nabrat 75 centů. Já absolutně nevím, kde jako budu nabírat 75 centů, ale určitě to tady někde bude. Já bych typoval, že to bude někdo u Mr. Sleep tady tohle. Našel jsem 30 centů lidi a slidy. Nevím, k čemu mi to zrovna je, ale poklikal jsem tady úplně všechny lavice a jeden z nich bylo tady 25 centů. Jo, máme už konečně nějaký budget. Užij se to tady. Jak se to tady můžeš užít? On the plus side. Haha, to je vtip, kámo, to je tak zražený vtip, že jsem se zapomněl zasmát. Můžeme tady něco použít toho slidyho? To asi ne, že? Tohle je moje kalkulačka. Ne, tohle myslím, že jsem z kalkulačka. Ty on nemůže. Ale, to jsme to tady našli. Další centy. To tady budu muset klikat na hodně jako maličký věci. Tak jo, našli jsme další peníze. Absolutně nevím, jak jsme to našli, ale našli jsme. Čemu je ten slidy sakra? K čemu to budu potřebovat potom? Jo, dobře, tak tam nebude. Mr. Green. Wow, tahle místnost je opravdu zelená. Wow. OK, je tady ještě něco, co můžeme kliknout, that's a stool. Yeah. Guacamole. Mr. Green tam hodil kávu a dojde tomu se to zničilo. Chudák stěda, se to nezaslouží, sakra. Ale. Takže už teďka máme všechny peníze. Otázka ještě jak ale můžeme. Tady někde musí být ještě papír. Musíme nějakým způsobem získat papír. Já nevím přesně teďka, kde ho seženem, ale nejspíš od tady tohohle týpka. Ale něco musím udělat s tím slidem. OK, uvidíme, jak to tady je. Chceš cookie? To je sice super, že chceš cookie, kámo, ale tohle asi nejspíš nebudu potřebovat. Budeme muset tady nějak překecat. What? Cookie machine nefunguje. To si děláš, že je prdel. Ne. Tohle je obrázek Apple. Wow. Tohle green sofa. Taky jsem měl zelenou sofu. To bylo ještě předtím, než můj pes jí celou sežral, když jsem spal. Romantický příběh, kámo. Jo, mě je jasný, že chceš zase cookie do prdele, kde mám na ten cookie dobrat? To možná bude trošku komplikovanější, že? Tohle je toaleta. To je super. Ale chceš toaletní papír, kámo? Asi dá, že? Přemýšlím jenom, jak bych ti ten toaletní papír mohl dát. Asi nějak. Ona nejspíš bude něco ještě v téhle místnosti, protože tady tohle je jediná místnost, kterou jsem zatím jako opravdu neprozkoumal. Já se sadím, že tady něco bude velice zajímavého. Nevím, co mu mám říct. Já nevím, řekni mu třeba čau, že chceš, já nevím, permission. Já nevím, jako to nevím, co tady ještě chceme z téhle papír získat. Můžeme udělat něco tady? To asi ne, že? Co tady dole? Můžeme s ním něco udělat? Ne, nemůžeme. Janitor, prosím, tam je tak strašně hrůznej. Něco musím udělat s tím slidem, ale jako otázka teďka co? Tady určitě něco bude zajímavého. Jo, já vím, ježišmarja, ty nemáš vůbec zadvahu, kámo, jo, neboj, to rozhodně tady nejde vidět. Tady ve ventilace je toaletní papír, to je dobrý, protože ten toaletní papír potřebuju.
A otázka, jak hosta má dostat? Is rusted and shut? Jak to mám sakra otevřít tím pádem? Jo, aha! OK, takže na tohle použijeme to slideho. Dobře. Tím pádem, když máme teďka ten toaletní papír, tak můžeme udělat radost našemu kamarádovi. Jo, samozřejmě, že mám toaletní papír, hodíme mu to tam. Jo, podívej na to, jako kryl, kámo. To je co? Wait, what? Ani nepoděkoval? Ty jsi takový zmrt. You're welcome. Jo, takže teďka i když máme mob, já nevím, k čemu ten mob přesně můžeme využít, ale já bych ho asi využil k tomu, abych to vytřel, ale možná, když on bude mít radost, že najdu jeho mob. Už jsem ho všude hledal a dal mi poslední peníze, který já jsem potřeboval. Don't waste it on cheese pencil. OK. Dobře, no. Ty chceš cookie, to je super, že nechceš tu cookie, kámo. A tady tohle funguje, kámo, tady asi cookie žádný nesebereme teďka. To tě zklamu. Tyjo lidi, já absolutně nechápu, proč by tady tohle nemělo fungovat. Můžete mi to prosím vás wait, what? Tohle je ten důvod, celou dobu, proč nefunguje ta podělaná, ten podělaný automat. Really? Oh, to mi nedělejte. Já tady celou dobu to hledám. Ten hlavní důvod, já jsem myslel, že to bude muset, já zavol nějakýho, já nevím, elektrikář, aby nám to spravil. Ne tady tohle. No tady, dej si cookie, kámo. Pojď, budeš hubenej. Puťa, pojď ke mně. Hoď mu to. On se teďka zvedne. A jsme tam lidi, jsme tady, tohle je číslo 5, vyhrál školní volby vote 5, jasný no, to mě je tak strašně smiley face, smiley face je to nejlepší, tady tohle je, počkej, tady tohle je zamčený, nebo co se tady děje momentálně, to nevím, jestli by se měl tady něco dát, I'll keep this, zdraví rychle kámo, I think he took the key, mám pocit, že si sebral klíče, to je dost možný, že jsem sebral klíče kámo, protože možná asi teďka vypadnu pryč, svoboda lidi, konečně, svoboda? Jo, svoboda, já jsem se řekl, že jsem vzal nějaký špatný klíč, to by bylo celkem dost blbý, abych vám řekl pravdu, OK, dali jsme to, jo, easy. To bylo náhodou pěkný, co mu strašně povedlo. Velkém lidi, ještě tady Riddle School 3, jestli budeme chtít si zahrát někdy, jestli se vám to bude líbit, už můžete nechat palec nahoře, já se podle toho rozhodnu, jestli budeme myslet 20 minut natočit, nebo ne. Ale ode mě to bude dneska úplně všechno, takže ještě jednou díky moc, že jste se dívali, doufám, že se vám tady tohle líbilo. A budu se na vás opět těšit u dalšího videa, takže zatím čus.